2. a 3. září probíhal v Litomyšli opět seminář s názvem Současnost a perspektiva sociální péče ve společnosti 21. století. Do Smetanova domu přijeli odborníci z České i Slovenské republiky, aby tu prezentovali své poznatky a zkušenosti. Důležitým tématem se letos stala problematika služeb pro ohrožené rodiny a děti v České republice. Řada těch jakoby nových metod pouze jako nahrazuje nebo saturuje to, co tady v minulosti přirozeně v těch komunitách fungovalo, a tohle je nějaký pokus to znova jakoby vnést do života. Tu pomoc vlastně toho blízkého společenství, té komunity. A v rámci sociální práce mezinárodní je tohle velké téma v posledních letech. U nás stále jsou podporovány především institucionální typy služeb, to znamená dětské domovy, různé typy ústavních zařízení. Kdežto moderní trendy v sociální práci se přiklání spíš k ambulantním nebo terénním formám služeb, které jdou za tím klientem, za těmi rodinami, do jejich domovů, do toho prostředí, kde oni žijí a kde tu službu můžou čerpat a využívat. V praxi to znamená, že sociální pracovník navštíví rodinu a zmapuje situaci a existující problémy a naplánuje postup práce. Například pomůže rodině vyřešit sociální dávky, pokud má finanční problémy, zajde do školy a poradí způsob kontroly docházky dětí do vyučování a podobně. Vlastně sociální pracovnice, které by tohle měly zajišťovat, jsou nesmírně přetížené. Jedna sociální pracovnice v České republice má podle posledních výzkumů Ministerstva práce a sociálních věcí asi 360 klientů ročně, což je naprosto neuvěřitelné číslo. Myslíte, že se to podaří změnit, aby více peněz šlo právě těm konkrétním pracovníkům terénním? Určitý krok už stal. Existuje takzvaný národní akční plán pro transformaci služeb, kdy právě to je meziresortní dokument, který deklaruje odklon od tohoto typu služeb a příklon právě k těm ambulantním a terénním a ke změně celkové toho systému. V rámci jiného přednáškového bloku představil doktor Martin Lečbich z katedry psychologie Univerzity Palackého v Olomouci výzkum zabývající se otázkou přání osob s mentální retardací v dospívání a v dospělém věku. Jde o to, že vlastně po revoluci, po těch 90. letech se zde začal rozvíjet poměrně značný systém nestátních neziskových organizací, které jakoby zaplnili tu mezeru na tom trhu sociálních služeb a začaly poskytovat právě tyto integrační služby. Čili začaly se získávat úplně nové zkušenosti právě díky tomu, že tito lidé, jak jste říkal, byli jaksi izolováni nebo byli umisťováni mimo majoritní společnost. Doktor Lečbich zjišťoval, že občany s mentálním postižením často trápí nemožnost samostatného cestování a hospodaření s penězi nebo řešení způsobu trávení volného času. Upozornil ale také na rizikové prvky, například když jsou integrační služby efektivní a povede se jim dosáhnout samostatnosti a splnomocnění člověka, může tento člověk zůstat sám a izolovaný. Takže se třeba ukázalo právě z té integrační zkušenosti, že to plné osamostatnění nikdy sebou třeba nese riziko té samoty, čili je dobré pracovat i s tím, nabízet různé neformální setkávání těchto lidí, pomoct jim organizovat ten čas, aby si mohli někam vyjít společně, jo? Čili aby byly dostupné různé asistenční služby, které mohou oslovit a ty je vytáhnout třeba z toho domu a pomohou jim nějak navštívit kamarády a podobně. Na semináři v Litomyšli se probírala také otázka začlenění menšin do majoritní společnosti. Jedná se o dlouhodobý problém a cíle často nejsou jasně a správně stanoveny. Skloubení to úsilí z majority a Romů se ještě nenastalo. Je velká nevůle zapojit Romy a taky nejisté mezi Romy. A to je vidím jako velký zádrhl. A často třeba teď je období krize a se říkají, proč máme investovat do romských lokalit. Jo, i dneska jsem slyšel něco takového, ukrojíme je z majority. A když je, ale tak není, otázka nemůže být položena tak. Podle předsedy Sdružení Vzájemné soužití jsou Romové nedílnou součástí naší společnosti a proto je nemůžeme v rámci socializace obejít. Jedním z následků takového počínání by bylo jejich uzavření se do sebe. Já vidím cestu jako komunitní práci, práci se skupinou romskou, objevit svoje vnitřní síly, aby se uchopili kontrolu nad věcí, aby se nestali objektem sociální práce, ale se stali aktéry. To není ještě národní obrození, ale je důležitý prvek na cestu shůru a to posílí
tento stát, protože tento stát je monoetnický stát. To je fakt, že tady žijou Romové, žijou Češi, žijou Poláci a tak dále. A Romové by měli emancipovat a to je jenom plus pro nejenom Romy, ale pro celou společnost. Žijeme v postindustriální společnosti? Tak zněl název přednášky profesora Jana Kellera, který představil svůj výzkum zaměřený na vývoj sociální situace v ekonomicky vyspělých zemích, kde se nyní objevují tendence přenášet ekonomické problémy státu na bedra domácností a obecně na střední vrstvy. Ty vrstvy, které jsou nahoře, mají spoustu způsobů, jak se zbavit svých povinností doplácet na zbytek společnosti. Od těch vrstev dole si už není co vzít, takže střední vrstvy se stávají posledním sponzorem sociálního státu a já jsem se to pokusil jednak ukázat v globální rovině, to znamená, co se děje se středními vrstvami v době globalizace a proč jejich kupní síla a jejich solventnost klesá v době globalizace a zároveň v těch dalších částech to chci promítnout na úroveň regionu, například co se dneska děje se středními vrstvami na severní Moravě, kde probíhá deindustrializace a v té poslední přednášce na úroveň domácností, hospodaření domácností a domácnostních účtů. To znamená, že to je takový určitý kruh opsaný, kde se snažím ukázat, jak ty makroreformy se nakonec některých domácností dotknou v jejich každodenním životě. Podle statistických údajů, které přednesl profesor Keller, žije sice nyní v České republice nejmenší podíl domácností spadajících pod hranici chudoby, ale zároveň české střední vrstvy patří k nejchudším v Evropě. Pokud by tedy i u nás stát přijímal opatření, skrytě či otevřeně financovaná středními vrstvami, potom by akutně hrozilo nebezpečí zvýšení počtu domácností žijících v chudobě. Jediná cesta, kterou zatím vidím, protože se snažím pořád být optimista, je cesta co nejúže sjednocené Evropy. Jediná země, Španělsko, má 14 různých penzijních systémů a nedokázali si je sjednotit. Ten úkol sjednotit všechny penzijní systémy v Evropě je obtížně představitelný, ale pokud něčemu takovému nedojde, tak budou jednotlivé evropské státy, ať už jsou eurokomisaři nebo ne, vystaveny jednak vzájemné konkurenci, kde si budou srážet cenu pracovní síly a budou si navzájem srážet možnosti, kolik mohou dát svým lidem sociální dávky a jednak budou nuceni konkurovat Číňanům, Indonézanům, Filipincům, dokonce 12-15 letým dětem. Jejich zboží je proto tak laciné, protože žádné sociální zabezpečení nemají, nemají penzijní systém, proto mohou vyrábět lacino a musí se modlit, aby byli zdraví a mladí. Evropa, pokud se nesjednotí, tak ji nezbude nic jiného než tato modlitba.